Tak je mi nesmírně potěším tady přivítat pana Šebka, to je ten člověk, o kterém jsem hovořil na začátku. Jak jsem byl nadšený, protože my jsme fakt prošli v Lubni výstavu a bylo to hezký, ale pak vlastně následovalo to, že pan Šebek šel strom od stromu a prakticky to nějakým způsobem rozebral a vlastně zviditelnil nám ty věci, které jako běžný like jsem neviděl. It's a great pleasure to have Mr. Šebek here. He's the master of bonsai, and he could give explanation to each tree. Novými se znám a jsem strašně rád, že můžu komentovat tady takovou soukromou prezentací stromů. Jsou tady krásný stromy a nejenom stromy, ale jsem velice potěšen, že taková ta asijská část je krásně propojena s tou zahradou užitkovou, co vždycky mám strašně rád, protože budovat v Čechách japonskou asijskou zahradu není zrovna to nejlepší, spíš zahradu, prostě aby se v ní člověk cítil dobře a zahradu vždycky, nebo s asijskými prvky, ať už to je lampa, ať už to je krásný kámen podobně. Já osobně o bonsai se zajímám někdy od 82. roku, což je pár let a prochází, moje tvorba prochází takovými periodiky, že pár let se zaměřuju na modřín a potom všechny modříny zlikviduju, rozdám a tak dále. A teď v poslední době, vždycky to u mě tak bylo, ale jelikož je tvarování a vůbec pěstování borovic takovou vysokou školou, já říkám, takže v poslední době se strašně zajímám o borovice a především o stromy Yamadori, to znamená stromy z volné přírody. Když řekneme strom z volné přírody, tak si nepředstavujeme vždycky, nebo většinou si představíme to, že jdete někam do přírody, do lesa a podobně a tam si vyzvednete strom a nesete si ho domů a dále nepracujete. Ale mnohdy velice kvalitní rostliny, hodně dokonce i najdete v těch mobilních betonových nádobách, které jsou po městě. Mnohdy krásnou yamadori jsem přinesl, kterou jsem vykopal za hřbitovní zdí, takže ne vždy, to jsou stromy vyloženě z té přírody jako takové. Já jsem si ty stromečky tady u vás prošel a musím říci, že na těch stromech na všech je vidět, že se na ně strašně dlouho pracuje. Strašně dlouho. I když se o mnohých stromech hovoří jako o bonsai, tak bohužel, a teď se na mě nikdo prosím neuražte, to jsou zatím pořád vhodné rostliny do té bonsaje. Ale můj kolegové Karel mě zná a já osobně každý proutek 3 roky taky už o tom říkám bonsai. Ale bohužel ty stromy do té bonsaje si musí dorůst. To, i když jsou praktiky, kterými prostě to stáří zvýrazujeme a snažíme se je udělat starší, než jsou. To je to původní, to je to gro, proč ty kytky děláme. Ale pořád na tom. Takže já říkám, naše generace další a další, tak teprve doufujeme, budou mít bonsai. We hope that the future generation will have the bonsai. Takže může. To je vlastně začátek taková potencaj, začátek bonsai. Čerstvě natvarovaná, ale klobouk dolů, protože každý strom, který jsme schopni udržet v té nádobě, tak máme vyhráno a je z nás budoucí bonsaista. To je to nejdůležitější. Pokud někdo chcete začít s bonsaima, tak opravdu si pořídit pár stromů. Modřín doporučuji nějaký listnáč, habr, buk, doporučuji nějakou borovici, silvestrisku, blatku a podobně. A 2-3 roky se snažit o to, nic s nima nedělat, jenom je udržet při životě. Dobře je přezimovat, dobře je zalívat, dokázat je ošetřit proti plísním, houbám, škůdcům a podobně. A pořád přitom studovat, hledat, jaký tvar bych jí vtisknul do budoucnosti.
tuhle chvíli ten strom je natvarovaný. Je natvarovaný dobře, ale jak Karla znám, tak přijde období, že kolem toho stromu začne chodit a řekne, ono to až tak nejlepší není. A to je tím, že to zimní období pořád listujeme, pořád jsme někde na internetu a pořád hledáme a pořád de facto studujeme a snažíme se ty věci jakoby nakoukat. Pokud by to byl můj strom, tak by ho odsud dolů celý snížil. Tady bych to všechno obral, protože toto je takzvaný mojogi, co se týče té koruny. To znamená strom, který vidíte v přírodě, mohutnej, udělaný strom, takový ten dub, to je ten strom. A na ten strom, na to mojogi, tohle bohužel není. Ten kmen je štíhlej, slabý. I když bude sílit, ale rozhodně nezesílí na takhle silný kmen, jako je u támhle z té borovice. A na tom sedí ta těžká koruna. Tohle je velice štíhlý a spíš bych tento kmen viděl do takzvaného literáckého stylu nebo hunžinu. To znamená ten štíhlej, krásnej, vlnící se strom vzhůru a nahoře tři větve, droboučká korunka, taková větrná vzdušná koruna. To bych viděl z tohohle stromu. Na tom stromu už je vidět, že se pár... Ztratil jsem prvního kamaráda. Na tom stromu už je vidět nějaké to stáří, protože má už krásnou borku, kterou jsme schopni zvýraznit. Když ten strom dáme na slunce, na tu rozpálenou borku, když to přelijeme studenou vodou, tak ta borka krásně popraská. A ta borovice má ráda sluníčko, má ráda ostrý slunce, nebát se toho. Pokud bych k tomu tvarování ještě, abychom zdůraznili zas velikost, mohutnost, stáří toho stromu, tak je dobrý, když máte tu větev, já nemám rád takovýhle to letiště, jo, takovou tu obrovskou jakoby, placku. To v přírodě nemáme. My děláme stromy, de facto, vrátím se úplně na začátek. My děláme stromy, aby jsme jakoby kopírovali tu přírodu. Neděláme strom jako bonsai, aby jsme kopírovali přírodu, aby jsme si jako přenesli ten mohutný strom do té misky, do našich domovů, do zahrad. Takže abych zvýraznil tu mohutnost toho stromu, takže bych třeba tohle patro ještě víc rozhodil na další tři, jo, odpatírkoval bych to nahoru. Jo? Tady bych se snažil tuhle větev, když jsme u téhle větve, tady třeba vylomit, naštípnout vylomit a zlomit i tady dolů. Jo? Tenhle oblouček bych se snažil eliminovat. Ale je to první tvarování. Jo? Takže Karel dobře udělal to, že ty větve krásně rozrovnal kolem dokola toho kmene. Kolem dokola toho kmene, což je dobrý. Každá větev má své světlo. To znamená, vyškubal jehličí, podpořil to, aby ještě do zimy tady naskákaly pupeny, které jsou takzvaně spící. Ten obrus, který je tady teď, ten tady nebude. Ten tady jednou nebude, ten se všechen odstraní a začne se pěstovat někde tady. Tady vyskáčou další pupeny spící. Tak jak ten strom bude nabývat, tak Karel určitě zjistí, že těch větví je tam hodně a bude jich tam opravdu jenom třetina. So in the end we might get about one third of the branches. Tak. Tento strom, respektive to jsou dva stromy? Ne. Dva kmeny? Ne, to je podpěra taková. Jo, to je podpěra. Aha, to je podpěra. Tento strom je takový, jakoby, řeknu, nečitelný, jo? Nečitelný, protože on na jednu stranu se tváří, jakoby ve větru a ty koruny, ty jednotlivý větve jsou kulatý, proto, jo? Oválný, takže to není takový ten, že opravdu vidíte, jak do toho stromu fouká, bičuje to větrem, bičuje to písek a je to krásně rozhozený, prostě vlevo. Jednu věc, my, jakoby Evropani, tak když něco tvarujeme, a především stromy třeba ve větru, nebo nakloněný stromy, tak si všimněte, když půjdete na nějakou výstavu, kde jsou asijský stromy a tak dále, že většina stromů evropských
je tvarovaný doprava, jo. Prostě for the shaping, the prostě European shaping jak čteme, že jo, zleva doprava, tak tam hledáme nějakou tu budoucnost a tam pořád koukáme a všechno to cpeme prostě doprava. A přijdete k japonskému stromu a ono to je obráceně. Takže už tohle, aniž byste věděli, odkud kdo ten strom dělal, odkud so pochází a tak dále, tak už můžete definovat, ano, je to prostě asijská kypka, je to asijský strom, je to japonský strom, aniž byste o tom a z 90% se fakt trefíte. Jo? Takže tady vidíte, jsem to trefil. Jo? Takže určitě bych změnil misku tohohle stromu, ale vůči kořenům asi to nejde. Jo? Takže misku oválnou, měkčí, protože to je žena. Má to listy, kulatý listy. A je to ženská. Takže kulatou, oválnou misku, nízkou a nechat to trošku ještě takhle naklonit. Rozmýšlel bych se o tuhle větev zpátky. Jo? Tady se to pere. Když se na to díváte, tady je to naklonění doprava a najdou jde větev jakoby proti větru nebo do skály nebo zpátky. It's like if you look at the direction of the wind, like this branch would go in a different direction, like opposite to the others. Ale vyměnit mísu, rozhodně. Tohle, to je mísa na tenhle strom, na to mojogi, na ten těžký strom. Jo? Takže hra na tu mísu. Samozřejmě barva a tak dále, to už je někde jinde. Krásná kytka, krásný strom. Už bychom mohli říct, opravdu tady už se to blíží té bonsai, protože už tady leze to stáří. Už prostě ty zásahy člověka, už se pomaloučku ztrácí. Tohle bylo udělané uměle, jo? Takže už se to ztrácí, už to zarůstá. Tím kalusem a ten kalus už je taky ostařený. Trošičku bych s tou korunou šel tady na ten džin, na to šary, trošku dopředu. Trošku dopředu. Jinak super. Samozřejmě je to Yamadori. U těch Yamadori moc nehodnotíme jakoby ty kořeny, ty kořenové náběhy, jo. Takže je to Yamadori dobrý. Yamadori, we don't talk much about the roots, what we can see. Mísa od pana Kliky. Pavla tady není, netuším. Pěkná. Solidně sladěný, nice slušně spot. Sladěný, možná ještě o trošku nižší, ale super. S tou korunou ona tam byla. Předpokládám, že na dnešní výstavu paní Vránová to odrátovala. Určitě to měla přichycený, přitažený k tomuhle. Takže ta korunka dopředu, super. It seems like the author is wiring the apex to the front. Taky čerstvě natvarovaná borovice. Vždycky, když přijdu takovýhlemu stromu, tak jako mě to zamrzí, proč jsme to nesnížili až tady na to. Okamžitě získáte lepší poměr, to znamená síla kmene, báze kmene, výšce toho stromu. Tohle nahoru už je v celku jakoby pro mě zbytečný, jo. Už je to nezáživný, nudný, tato část. Proč to tam nechávat? Já mám takový jakoby pořetadlo, řeknu. Když mám nějaký problém na stromu, když se mi prostě na tom něco nezdá, tak vemu nůžky a ustříhnu to, nebo to uříznu. When I have a problem or see tady, a problem with the tree, I just take the scissors and cut it takový off. Pravidlo, když se často porušuje to pravidlo, že v tom konkávní ohybu měla vycházet takový první větev. Ale když tu první větev hodíte do toho protipohybu, tak najednou zjistíte, proč to cpát pořád na jednu stranu a na ten ohyb. V začátcích bonsai jsme to tak dělali, teď už to trošku porušujeme. Ale tady to je právě to typické. Když tu kytku bych takhle zasadil, okamžitě to dostává jiný pohyb. V tom konkávním oblouku mám první nasazenou větev, tady mám vršek, tady mám levou větev v tomhle oblouku. Jo? Vidíte to? Tady máte další větev. Tady máte vršek. Tohle hodíte dozadu, tohle dopředu a je to hotový. So if you define it a completely different shape and it's done like that. A tohle ustříhnete. And you cut of course the top. Okamžitě je tam o 20 let ta kytka starší.
Nebo si tady uděláte nějaký džin, nějaký šary. Ale je to mladá rostlina. Proč prostě hned na začátku jí nedat prostě to, co by měla asi mít podle mýho. Karel to vidí jinak. Jako. To byla Jirka. Jo. Jo. Takže to asi tak. Škoda, že tam není ten vršek. Možná, že bychom z toho udělali ještě něco jiného. Jo. Vidíte to třeba odsud. Kdybyste opravdu s tímhle s tím šli pryč, nechali si třeba odsud ten vršek, ale rozhodně já bych šel tady do téhle z té boční větve jako první. From different angles, jo? He would have different shapes, he would cut different branches. Jo? Krásný pohyb kmene a tohle pryč. Bez náhrady, bez žádného džinu. Cut the apex. Tak. Ještě někdo chcete ohodnotit? Anyone wants to get the evaluation? Jilm na kameni. Jilm on the stone. Taková pěkná klasika. Asi bych se snažil změnit za tu misku. It's a classical tree, but different pot would be better. Ten strom bych zasadil pravo. Tady bych nechal prostor. A sem bych si dal třeba lodičku. So you could plant it to the right side and have a little boat to the other side maybe. Jinak solidní strom. Very nice. Možná, že bych tree, se snažil už od začátku víc to připevnit na ten kámen, jo? Velice často, nebo ne často, ale vypěstovat strom na kameni není až takový problém, i když potom je to, nebo časem, tak je to pěkný, trvá to trošku díl, ale už od toho začátku si vybrat krásný dramatický kámen, hodně kámen rozpraskaný, starý kámen a na to opravdu ty mladý kořeny, s kterými ještě je možný prostě pracovat, tak třeba olovem nebo prostě něčím to opravdu pastou fest přimáčknout na ten kámen. Ještě to ovázat třeba obinadlem čímkoliv a zasadit to takhle hluboko. Každý rok to povytáhnout a potom ty kořeny na tom jsou lepší než třeba v tomto případě. A působí to věrohodněji než takhle. Co se týče dalšího, ten strom jakoby něco má za sebou, něco dramatického prožil, bojoval o život. A ta koruna k tomu boji, ta vyrovnaná, krásná, pravidelná koruna, k tomu boji o to přežití mu moc jakoby nesedí. Jinak pěkný strom. Zasloužil by si originální, svoji originální mísu. Určitě kvetoucí, plodící stromy na zahradu jakoby do té sbírky patří. Do té sbírky patří, ale nemusí tam být víc než jeden. Jo, stačí. Jo, zas, když si představíme jabloň v české zahradě, tak prostě málo kdy najdeme tohle. Že? Takže tady platí taková poučka, čím víc zatáček, tím víc bonsai. Jo. So, the rule is, the more curves, the more bonsai it is. So it's not the nature shape for the apple tree like that. To je z hlipšanku, ten děka na jaře. It was bought in a garden shop. Udělá to like radost. Okay, yeah, it brings some joy. Krásně. Měl jsem kamaráda, bohužel už není mezi námi. Ten to nechal dozrát a udělal si z toho džem. Jo? A potom na Vánoce na Liberecký si uskutnil. Takže ten to dotáhnu na prosté dokonalosti. Takže proto už není mezi námi. Karel Krejčí. Tak, borovice. Hugo. Je na ní vidět určitý stáří. Už asi je pěstovaná díl v té míse, ta mísa jí sedí, krásně ladí ta borka s tou barvou mísy i s povrchem, že to není glazovaný, ale
většinou ty bytový bonsai dáváme do blazovaných misek a ty venkovní, pokud to takhle dělíme, tak ty venkovní prostě do hrubých neglazovaných míst. Jirka. Jako první tady zdůraznění třeba stáří těch stromů. Snažíme se, jak jsem říkal na začátku, aby jsme vytáhli tu věkovitost těch stromů a ten strom udělali opticky starší. Tady pořád je vidět jakoby naše práce, že jsme to udělali do špičky, ohraničený, ale pokud třeba tohle šary, tohle jsou džiny, tohle šary, pokud to na stromě dělá, tak aby to bylo opravdu hodně přirozené. To znamená vzít větev a opravdu nahlubo to strhnout a nechat to být, jo? Než tím. Ale všichni to děláme prostě, že to vyškrabeme a podobně. Ale v tomto případě to šary je úplně někde jinde, než by mělo být. Protože většinou je na tom venkovním oblouku, kde do toho pere sluníčko, kde prostě to podléhá těm přírodním vlivům, než na té vnitřní straně, kde je to jako vyschované. Tady bych si asi rozmýšlel, jestli vůbec tam takovou tu větev nahoru nechám, tenhle džin, protože tam působí opravdu nepěkně. Když bych ho dal pryč, tak ještě víc výrazným ten pohyb prostě doleva. Jo? Tady mě to trošku ruší, nemusel bych ho tam mít. Ještě bych tu ten strom možná trošičku naklonil, mírně dopředu. Asi bych, Jirko, si tu kytku ve sbírce nenechal. I wouldn't keep it in my collection. Protože ona je tady slabší a tady silnější. Because it's tady je slabší, thinner tady at the bottom and thicker upper there in the upper part. Budeme vracet stupně. Jinak pěkný strom. Tu taky u nových bonsai nevidíte, jo? But nice about it that it has its depth as well. A tady je krásně udělaná ta hloubka tou větví a ten průhled tím stromem a vidíte prostě tu mohutnost toho stromu. That you can look through the tree. Je to čistý, krásný, dobrý, super. Just great. Usamono, to jsou doplňkové rostliny. Oni nejsou bonsai. These are like additional plants, not the bonsai, but additional plants. Tak se snažím i z toho místa si vzít nějakou travičku, kámen. So usually if we dig out a pine maybe, so we try to make some moss or some plants from around the tree. Pěstuju si tu kytku, odkud jsem to usamono, který jsem tam sebral. Takže mnohdy je to třeba malá borovička. Teď jsem přines borovici. So sometimes it can be even a small pine. Tak rostla malá bříza a dvě borovičky. Určitě pokud někdy tu kytku vystavím, pokud ji udržím při životě. For example, he collected a pine in the woods and next to it was a small birch. So he's having the birch at home as well. Trávu nějakou, kousek plevelu, list javoru stačí. Jo? A celkově to spolu tvoří takový harmonický celek. Když to potom vystavíte v tokonomě a máte tam nějaký kus samolo, the exhibition, they should stand together like the additional plants from the spot as well. To celkový aranžmá, tak by se ty kytky měly naklánit, takže v tomhle případě so to if you would be arranging that, they should be declining as well. Na druhé straně, jo? Ta rostlina jde sem a komunikují ty dvě věci. So they communicate together. Pokud bychom hovořili o kusamonu, tak výraznější mističku, barevnější, It should have a more interesting pot, more colorful maybe. Tak, korejský habr, super. Mm-hmm. Klasická rostlina, krásný nebary, udržovaná. Není to prostě jakoby
odrostlý a zapěstovaný zpátky. Je to pěstovaný tak, že od té silné větve, která začíná na tom kmenu, se to příjemně větví až na konec, až do toho nejslabší. Někdy vidíte korejské hadra, na konci máte půl centimetrový větve, které jsou usekané. A je to jakoby strčený zpátky. A tady je to dobře dělaný od začátku, silná větev až do konce, do toho nejslabšího. Jo, pěkná kytička. Rozmýšlel bych se zase s miskou. Kde je tady? Jirky. Zase s miskou. Možná hra na tom misu. Jo, je to zase tomu jogi. Ale to záleží na každém pohledu, co se týče misky. Jo? Buk, to je určitě Yamadori, protože tohle nikde nepořídíme v zahradnictví. S bukem, buk se chová jako borovice, když to přeženu. To stříhnete a teď čekáte zase rok, že si budete moct zase stříhnout. No, takže to je taková borovice. Co se týče tohohle z toho stromu, ten strom má ještě 5-10 let před sebou, 5-10 let před sebou, aby se stal opravdu špičkovou bonsai. Budeme hovořit o bonsai. Super zamechovaný, to není zamechovaný jenom teď na tu výstavu, ale ten mech je tam dlouhodobě. Mám rád pistáče, když má třeba jednu takovou tu áčkovou větev, jakoby odstrženou, v tomto případě třeba dvě, a ten vršek je kompaktní, jo, obrys. It's the lower branches are cut off, one or two of them, and then it's compact. The shape is compact. Tak přeci habr, buk, lípa, bříza, hloch, it's not good to have layers with a leaf tree. Ale tou tíhou té první větve, ta větev se jako odtrhne a ta koruna potom tvoří kompaktní celek. Jo, kompaktní celek. Tady je potřeba, aby ještě tohle dorostlo. So možná ještě, pokud to Jirka myslí, jakože trošku ve větru, tak tady to ještě trošičku protáhnou, jo? Klidně 10, like 12 wind, so it tady could go už je to moc pěkně zapěstovaný. Zase, jak jsem říkal, u těch buků prostě si opravdu na to musíte, na ten drobný obrost, prostě počkat. Tam to neuspíšíme, really jako třeba habr nebo hlo, že to stříháte jak živej plot, jo, a dokážete udělat trojí rozvětvení za sezónu, nebo i u modřínu, což je taky listnáč. Ale u toho buku to je běh na dlouhou trať. I by se mi tady třeba líbil takovej ten průhled mezi těmi stromy. Krásná kytka. Taky buk, taky asi Yamadori, Karle. Yamadori, buk tree again. Nevím, jestli tam necháváte tenhle lišejník, to je úmyslně. Ne. Spíš není odstraněno, jako schválně tam není. Hele, určitě. Dělá to tomu stromu třeba nějaký problém v růstu nebo v něčem? Nemyslím si. Ne. Já tohle to mám na modřínech a na dvou to nechávám takhle vej. Prostě s tím lišejníkem, jo. A myslím si, že to tomu nijak neškodí. Jo? Jak jsem říkal, u těch buků je to taková věc, že to fakt stříhnete a teď čekáte. Jo? A další rok zás. Takže ty buky jsou krásné, tohle je nádherný, pěkný strom. Ale to drobné rozvětvení je na něm strašně problematický dělat. Není to habr, že ho stříháme a opravdu za tři roky máme koukatelnou rostlinu. Jo. Jsem rád, že tady to není do špičky, že prostě to bude opravdu koruna koruna. The shape is natural. It's not, it doesn't go to the top. Někdy vidíte třeba strom a to zas v přírodě tak není. A u těchto z těch dvou stromů je to udělaný dobře. Že prostě so se snaží tvůrce ukázat ten kmen a ty háže všechny větve, které jdou jako proti vám. Zase je to and taková pomůcka, že ta větev by vás neměla píchat do obličeje jako toho pozorovatele, so ale je to blbost, protože když se podíváte tree, v přírodě, tak prostě taky nevidíte kmen až do vrcholu, do špičky. Je to mnohokrát přerušený tím zeleným tou větví, a což tady je výborný. Jo? Díváte se na strom,
teď vidíte ten tmen zase přerušený a ten vršek. You don't want the branches sticking into your face. Jo. Zas typický listnáč je dělaný tak, tady, když se podíváte na jehličnám, tak má větev hozenou dolů a obrost. Jo? A ten listnáč se chová jinak. Dole, ty větve jsou jakoby nasazeny úplně kolmo. Listnáč je tohle. It's the shape for the leaf tree. It's like that. První větve jdou kolmo nebo mírně dolů a k vrcholu se takhle zavírají. Jo? A tady je to fakt tak dělané. Jo? Vidíte, že tady to má kolmo mírně dolů, tady to má kolmo a ten vršek už se zavírá nahoru. Zas you'll meet. Super. An elm tree, very nice. Jo. Možná trošku barevnější misku bych mu dal. Maybe a bit more colorful. Snažil se o drobnější olistění, ale to je věc zálivky, to je věc hnojení a umístění. To a get the smaller leaves, it's the thing of watering and super miska. And so. Mám rád misky, very když nice jsou pot. Jakoby nepravidelný, když na tom je vidět ta ruční práce, it's nice to originální when you can see it's handcraft miska. Když je křivá, it's jako, original, it's not má krásnou like patinu, even má krásnou shape. Patinu, k té mochně i sedí. Tam většinou ty kvetoucí with the nebo plodící rostliny, tak se neladí ta barva té misky s kmenem, ale ladí se barva misky s květy. Jo? To znamená, ta mochna bude kvít bíle, žlutě, takže nádherně s tou zelenomodrou, hrubou glazurou bude ladit. Nádherný náběhy, jo? Nádherný náběhy. Ty, jo? Je na té rostlině vidět, že už to je prostě starý strom. You can see it's an old tree. Nice. Jo, vidíte, že ten strom jde mírně doleva a že se jakoby tím kořenem jakoby drží, aby se nevyvrátil. Well, it declines to the left and trošičku ještě the dopilovat, is like dopilovat ten povrch, that, jako a může so jít na evropskou nice. Výstavu. So it could really go to a European exhibition after a short time. Tenhle strom asi Karel vzal pomyslně, že jo? Nebylo to umělé. Má strašně moc nedostatku. Úplně, jako... První, co bych udělal, bych dal pryč tuhle větev spodní. Ale this lower branch. Jo? A udělal bych třeba opravdu, bych jasně definoval, že to je takový dál dvojkmen. And jeden then I would define clearly takový jakoby there are actually two bez trunks, like a tree krásně without a tree. Ten vršek bych s tím přikryl tohle, jo? A tady bych the udělal prostor, možná přitáhnout sem, tady bych to vystřelil a opravdu definoval, že to jsou dvě koruny. A trošku bych to šoupnul, jakoby ne ve větru, ten javor se do toho nehodí, ale takový koruna v koruně, jo? Tohle překrývalo tohle, jo? A tohle dal pryč. Možná i tuhle větev, možná i tuhle slabou. Jo, nechal bych si tady tohle. Nejlepší je na to hodit takhle nějaký ručník a už to vidíte, jak to vypadá. Už si to dokážete lepší představit. Then you would see the shape. What it looks like. Čepici. Je to zahradní amador a právě tam ten problém s tohleto větví prostě je. Jako, je. Není to úplně to, co... Jo. A další věc, tak koření, že vlastně semka to má relativně pěkný a tady prostě nic není. It's a garden amador, so it's a bit problem with the branch there, but it has nice color of the leaves. Tohle a tohle dej to pryč. A ten strom je úplně jiný. Just cut that off and it will look absolutely different. Většinou tak... ty misky, tak jsou prostě k těm stromům velký, ale tady je to obrácení. Tady bych možná volil tu misku o něco větší a bit too small for když by tohle plant. Vypadlo, tak potom bych ten strom oválná větší, klidně takhle so větší a, novel, a dal bych but ho zase doprava a nechal bych to takhle padat nad ten prostor. I prázdný prostor je součást celku. It would have some space, and even the empty space is the part of the whole. Super sladěná zase.
krásná mísa, nice zhruba, pot matching práce, with the tree. Krásně sladěná ta barva té mísy, velikost the color mísy, of the pot is matching the color of the tree. Stylu, k tomu and the stylu style ta mísa mě sedí. Opravdu tady je to opravdu povedený, jo? Je to, co se týče samotné rostliny, tak myslím si, že s tímto druhem jsme všichni asi začínali, jo. Je to it's taková, the tree já říkám, to begin with, the kind že of se the to tree obláčků, jo. That you get the cloud shape with this, a bit like prostě cabbage. Věc, že někde vidíte v zahradě nebo v zahradnictvích, teď je to strašně moderní, borovice, jalovce a dělají, že to ty zahradníci by fakt na bonsai neměli sahat a na it's about the trees and bushes in the garden. A na konci nechají ty the gardeners koule. Make of them the shape of the trees like the clouds now in the garden. A to byla ta zahradní bonsai nádherná, když to vidíte, jak oni to vyholili a teď ty koule. A they ono přijde, the bare branches takový to jaro a ještě bíle to rosty krásně jdou zalávat. A oni jdou a teď to všechno zalámou a to starý jehličí všechno zůstane vevnitř a je to takový semeniště těch plísní, so vůb a problémů. The old needles stay inside and jako mě to drásá nervy. A source for some fungi or some diseases of the trees. And these trees are often very expensive in the garden centers. To, co je nejblíž u toho kmene a s tím my pracujeme, tak ty jsou vystříhaný. So it's exactly the opposite to the bonsai technique. Takže si to nekupujte. So don't buy them. Takže tohle není typická rostlina do bonsaje, to není typická rostlina, ale za pár let se to stane koukavou bytovkou a určitě to dělá radost na nějaký studený chodbě nebo prostě ve skleníku studený a podobně. Hodně se to tváří jako bonsai, ale není to až tak hodná rostlina like a bonsai, but it's not exactly ale ty portulakárie, když někdo dokáže takhle dotáhnout, poměr, síla, k výšce, zapěstovaný, drobný ty listy, super. But for this plant to make such a tree, i když ta mísa jakoby k tomu až tak nesedí, ale ta barva té mísy, ta ostrá k tomuhle, je to takový trošku do Číny, ale paráda. Jo, když to někdo takhle dokáže udržet, takhle zapěstovat. Like tady třeba ještě asi se dopěstuje jedno patírko. Maybe to have a bit more layer there. Tak, tohle je kytička, se kterou by měli prostě neskušený nebo začátečníci začínat s tou olší. Dokážete ji vykopat někde u rybníka, tady you kolem těch písáků, co se týče Chlumecka a tady na břehu ji dokážete vykopat. Pokud ji budete jenom zalívat, tak ji neudržíte, protože ona pořád neudržíte. Ochotně zmenšuje listy. Tohle má krásně it's malý listy, ta olše. Jo? Ona má jinak listy obrovský. Ochotně zmenšuje listy a za krátku strašně ochotně raší zpátky, jako by stmené z kořenů a podobně. Když si najdete olši, která má takovýhle kořeny, takovýhle krásný nabary, tak máte vyhráno a za 3-4 roky máte pohlednou kytku. Jirko, jak dlouho máš tu kytičku? Máme dlouho, no. Dlouho. Trvalo to. Ale není to náročné na pěstování. Vodu. It needs just a lot of water. Určitě ta rostlina. Jo, no. Určitě ta rostlina, je to dvojkmen, nebo asi se to bude do toho dvojkmenu pěstovat, tak bych to nasazení, ten dvojkmen hned tady ukázal na začátku. Asi bych vystřelil tuhle větev. Jo. Tady určitě chybí ještě obrost až sem, aby jsme získali ten poměr té síly toho kmene, více rostliny, tady chybí obrost a tohle asi bych ty větve, které jdou jakoby dovnitř, asi bych vyházel a nechával ty větve, které jdou ven za světlem z toho stromu. Ale vidíte, že ta rostlina, když si opravdu tak jako rozklíčujete, že raší velice ochotně zpátky,
velice, když by na jaře, myslím si, ořezal úplně na kmen, že je ochotná prostě obrazit a zapěstovat si tu korunu, tak jak potřebujete. Tak, to je poslední kytka. Jo, ještě nahoře. Krásná kytička. Mochny jsou, řeknu, pro mě dost náročný na pěstování, udržení při životě. Protože zase zálivka, jakmile proschne, schodí listy a těžko obráží zpátky. Jo, takže ty mochny, kdo mochny dělá, prostě klobouk dolů. Tady, pokud je to tak jako do polokaskády dělaný, my už jsme o tom hovořili. Osobně zakořeněná je tady. Velice ochotně ty mokny koření, prostě když ji jakoby větev položíte, zahrnete při něčím, zabezpečíte, stačí za kamenem, tak ona tam pustí kořen. To je případ tohodle. Jinak mochny jsou krásný na strakonický dálnici a rostou tam mezi svodidlama uprostředka té dálnice. Super se kopou. These plants are so bohemian near the highways. You can dig them out there nicely. Já bych šel až jakoby do kaskády. Určitě mísu vyšší, takhle hluboko. Tohle to je miska taková literácká, že do ní spíš jakoby to vyšší nahoru. Takže můžu takhle, Karne? Určitě, určitě. Tuto chvíli chce ukázat to krásný starý mrtvý dřevo, yes, jo, na kterém už není vidět ten lidský zásah. Nice přirozený mrtvý dřevo, žádné rodiny. To je na té rostlině to prvořady, co bych se snažil ukázat. Druhý, nasazení těch větví, až to třetí ten obrus. Jo? Then, pokud then kaskáda, the tak přeci jenom ty kaskády vidíme na skále, prostě vytržený dolů, vyvrácený dolů, kde so bojují o život. Nice, like nahoře to má víc obrostu, dole už třeba jenom zase nějaký mrtvý větve, nebo jenom trošku něco živýho. Jo? Tady v tomto případě jako je to super zapěstovaný, ale určitě bych něco vyhodil, aby tady ta rostlina byla širší a ještě bych ji protáhl. Jinak nádherný strom. Ten strom ztrácí na své kvalitě tím, že je prostě v nízké míse. Jo? Když teda v nízké, tak bych si ho dal na nějaký stojan, abych viděl to mrtvý metr. Tak bych si ho dal výš. Ale je na tom vidět spousty let práce. But it's many, many years of work. Asi ten kámen, pokud by to přišlo do té mísy vysoký, asi ten kámen bych tam mít nemusel. A tohle bych nechal normálně nahoru. Ten už by tam byl de facto zbytečný. Hnojit osmokot. Výborně. Tak. Super spojení mísy. To bude asi plikový. Plika kuřátková. Zase Yamadori, to bude silvestriska nebo blatka? Silvestriska, předpokládám. Parádně to leží na tom bambusovým stolu. Má prostor ta rostlina. Asi bych s tou rostlinou už týmí se i takhle ještě naplní. Tady jde jakoby od vás, od toho pozorovatele, ona se odvrací od vás, tady jde tam, i když se vůdce snažil to dotáhnout dopředu, ale pořád, když se podíváte z boku, tak ta koruna je vlastně tady, vršet, jo, úplně na druhou stranu. Takže při dalším přesazení, možná, že se s tím tak počítá, vůči kořenům to nebylo možné províc,
takže so asi takhle s tím vrškem bych šel dopředu. Určitě to je kytka rostlina, která byla nedávno odrátovaná, tak je taková neučesaná, rozházená, ale vůbec nic se neděje. My ty rostliny necháváme třeba rok, dva odpočinout a potom zase jdou do toho drátu překvarovat a do toho tvaru. It will get some shaping again. Krásná větev. Nádherná větev v tomhle tom prostoru. Tady ta klika není až tak záživná, ale je v případě, že přes ní bude tahle větev. Okamžitě vás to přitáhne. Pohled, co to tam je, co to zatím je. Jo. Krásně zapěstovaná větev. And it will get more interesting. A zas, jak jsem říkal na začátku, vůbec by mě nevadilo, kdyby ta větev byla ještě takhle rozpatírkovaná. Jedno patro, druhý the patro, třetí and... a jakoby ten vrchol, ten spodek. Jo? A zas, tady, jak se klikatí, tak to samý bych tady protáhl so až dolů. Krásná top, rostlina, už je na ní vidět ta věkovitost, to stáří. So když třeba přijdete někam do bonsai centra a teď tam přijdou majitelé takovýhle borovice a nesou ji takhle za tenhle kmen. Ne, na tohle to je na tom stromu posvátný. Ta stará hrubá borka, to šel, nikdy na to nešahat, jo, nikdy. Is the sacred thing about the tree. You shouldn't touch the trunk if nebo prostě tady ve vrcholu, když s ním manipulujete, přesazujete, podobně, tak nikdy ne za tohle. Každé to chycení naše, tak tohle poškozujete. A to je na tom to nejcennější. Every touch of the trunk, we damage it. To je nějaká bugenvílie nebo něco? Asi jo, určitě. V tuhle chvíli, tak určitě, jak jsem říkal, plodící, kvetoucí, bytový, venkovní, asi jsou, že jo, v zahradách, vždycky by tam mělo být kvetoucí, v mojím případě nějaký hlob, že jo, prostě to jamadory. Asi tady bych pouze zjemnil ten džin, udělal tam třeba nějaký okno do té mrtvé části, trošku to zjemnil, nějakou frézou, vyfrézovat, odlehčit. Change the shape, maybe. No, pěkná mísa, hodí se k tomu ta mísa, vidíte, nice i dobře zasazení, že to je mírně again. Teda vpravo z vašeho pohledu, tam je větší prostor, mohlo by to být nice. I trošičku dál, ale zas nevíme, jaký jsou kořeny a postupně třeba pan majitel tak s tím půjde napravo. So mé oblíbené hlohy. Takový vor styl. Jo, Jirko? Jo. Krásný nebary, ale ten strom ještě vypadá hodně mladě tou borkou. Jo, hodně mladě tou borkou, jinak dobře nastavený, co se týče větví. A zase je to jeden ze stromů z přírody, z české přírody, který snese tvrdý zásahy. Když ho na jaře úplně uberete bez větví, tak on vám krásně obrazí a zase si můžete vybrat větev, it's very good, it grows fine. Ten strom je dobře vyvážený. Ten vršek je v jedné třetině. Tady určitě asi se to potáhne ještě trošku dolevo a trošičku materiálu, trošičku té zelené hmoty tady přibude. Tady už bych dál nešel. Then on the right side, ta mísa, to je mísa pracovní. To neberte, že to je mísa jakoby výstavní, like ale je to mísa pot, pracovní. Určitě ten hloh dostane prostě svoji nižší mísu, širší mísu, prostornější mísu, než je to pracovní mísa. Ten hloh určitě by potřeboval prostě hrubší borku. Jo, to znamená zase světlo, přelívat to přes tu borku, aby ta borka popraskala. Strašně moc se mi líbí tenhle strom, ten zadu, který dělá tu perspektivu, dělá hloubku, je na ní průhled. Hovořili jsme o těch věcech, že by neměl být ten kmen vidět do výšky, až do toho vrcholu. Tady je přerušený, jo, paráda. So the trunk is to mrtvý dřevo, nechaný, ať se to zavalí samo, prostě lidská ruka na to nešáhne. Yeah. Dobrý.
tohle byl Jirko kmen a stáhnul z toho dolů. Ne, to tam takhle bylo. Takhle bylo. I když zatím mladý strom, ale já myslím, že si ty svý krásy dočká. Ale až se dá do mísy, do konečný mísy, svojí mísy, tak úplně ten strom nakopneš někam jinak. It's a young tree, tady, when it will tady get, ta mísa ho prostě degraduje, ale je to mísa pracovní. Parviflora borovice, je to borovice, které jsou většinou roubované. Baterejka. Roubovaný, takže tady v tom místě je roub, ale ten roub se časem, nebude to za rok ani za dva ztratí. Krásný nebary, což se nevidí u zahradních stromů, takovýhle kvalitní nebary. Jo. Většinou je tam takový ten zahradnický uzel, aby ty kytky dostaly pokud možno co do nejmenších nádob, takže prostě je tam takový ten zahradnický uzel a mnohdy ty stromy ze zahradnictví degraduje, když jim odhalíme ty nebary, tak zjistíme, že jsou třeba jednostranně vyvinutý. Tady ty nebary jsou super. Jo. Pěkný strom, klasika. Nice tree, classical tree. Vyčištěný, bez jakýchkoliv známek, že by tomu stromu se špatně dařilo, nebo byl nějaký nezdravý. It's going well, it's looking healthy. Tady vidíte úplně super propojení. S hloubkou mísy a sílou kmene. It's perfect connection with the depth of the pot and the width of the trunk. Maybe rectangular pot would be nicer, but it's nice. Ta mísa i barevně ladí, tady jde mírně do oranžova, to je pálený. It has even the matching color, so it's nice. Já si myslím, že v tu dobu neměla štěpec. Tady třeba ta oranžová, na tom rohu tý mísi krásně ladí s tím kmenem, s tím barvou v tom kmeni. Goes nicely with the color of the trunk. Tady u jednoho stromu jsem říkal, že by to chtělo naříznout a tu větev vylomit. Tady hned u té první borovice. Tady vidíte, jak se to prakticky dělá. Že se ta větev jakoby nařízne, vylomí. You can see tady se vytvoří časem kalus, zabalí se to. A ta větev přirozeně půjde prostě šikmo dolů. Naturally it goes down. Krásný strom. Tak, ten hub, hodně už jsme hovořili o hubu. The beech tree, again we talked about beech trees. Super, super náběhy, pěkný nebary, masivní nebary, přikořený. O tenhle doprava se ten strom opírá. Je to nice evropský strom, je nice doprava. European way, it goes to the right. Krásná mísa. Classic, to bude asi Luboše Škody. Ano. Myslím si, že to je výborný sladění v dýmísi toho stromu. Velikosti stromu, síly, nebary, super. Everything is well balanced, the size of the tree, the pot, and so. Pěkně rozrovnaný větve kolem stromu. Yeah, na začátku ty první větve jsou nejsilnější, dobře nasazený, nejsilnější postupem vrcholu, pak ty větve jsou slabší až do těch nejjemnějších. Tak jak to je prostě v přírodě. V přírodě taky strom nezačíná slabou větví a nekončí silnou. Jo? Takže tady taky super nasazený větve na tom kmeni. Prostě kolmo na kmen, nebo ta áčková první větve, když se na to dobře podíváte, tak je mírně doprava. Je vylomená. Jo, a ta první větve jakoby táhne ten strom, prostě ten náklon doprava. Janoveček. Juniper tree. Takový to typický japonský spojení mísy, barvy mísy, barvu mísy, connection with the color of the pot with the plant, prostě typický, with the juniper plant. I když trošku třeba větší, možná, že bych chtěla trošku stejný tvar všechno, nožičky všechno, ale možná trošičku menší, to časem. Nevím, jestli už jakoby, nepřepadá moc jakoby dopředu ten vršek,
maybe it's a bit too much to the front, trošku ho vrátit, so next time we might prostě put it a bit ne proto, že by ten tomu stromu to takhle neslušel, ale spíš bych se snažil ukázat to mrtvý dřevo, což v tuhle chvíli tam, so jakoby, ne, že by nebylo vidět, be more visible, ale určitě bychom ho podpořili tímhle like tím. So it would to mrtvý dřevo, ať už to šary nebo ty džiny, je pro jalovec typický. Jo? Typický. Because velice the, často, the so-called dead wood is very typical for the juniper trees. Super stavu jsou, super stavu. Jo? Zase. Když by ten strom byl trošku zpátky, tak i vidíte tu zadní větev a to dělá hloubku toho stromu, ten průhled tady. If we would have the tree declining to the back a bit, you could see the branches in the back, and the branch in the back makes the depth of that, and jak je ta větev rozvětvená, to taky, you could see the small branches there, and then again it would look older. Což tady je to úplně perfektní. Ta azalka, věkovitá azalka, krásná. Okay, this is an old azalea. Takhle je trošku plochá. It's a bit flat from the front. If you look from the side, it looks flat. It has the depth to the back. But she might have lost some branches in the front, maybe in the past. So we would need a bit more growth to the front. Ale ten obrost by tady prostě tady chybí. Nádherný nebary, nádherný prostě ten náběh je tady luxusní. Beautiful nebaras, it's really tam nice. Tam mísa, tuhle chvíli asi pan Píka. Ano. Asi bych byl pro barvičku té azalky. Ale snažil bych se to dodělat dobře. Tak jo, takže vidím, že pečeme na vás jeden držela. Jo, tady. So one more large in the world. Dopředu říkám, nedopředu. Zas jedná se o rostlinu z přírody. Pan Hauk mu tisknul takový ten, což je, dobře, což je dobře, takový ten klasický modřín z přírody. Vy se so podíváte třeba na pasece, in většinou to tam ty lesáci nechávají, na osamocený modřín, tak on má takhle krásně elegantní pohyb. So když se na ten modřín podíváte ze všech stran, tak ten pohyb prostě tam vidíte. Jo. Už bych s tím stromem nešel výš, tohle je maximum. Tady nevím, ale asi Karel přemýšlel o těchhle z těch dvou květů, že jsou de facto jakoby nad sebou. Jestli neuvažovat o tom jednu, to je pohledu takhle? Tak si jo. Jestli neuvažovat o tom jednu vyhodit, maybe one of these branches could be většinou se to dělá tak, že se vyhodí ta prostřední. Tady máte jakoby tři větve nad sebou, takže ta prostřední by mohla třeba tam nebýt. Jo, tam nebýt. Ale zas vám vzniká další problém. Tady máte dvě vedle sebe. Jakoby v jedné rostě je to nasazení. Takže já bych ustřihl tuhle i tuhle. Ale tady by zase... Tady by byl velký prostor, mezi tímhle obrostem a tímhle, takže tuhle bych tam nechal a vystříhnul bych tuhle. So maybe the middle one again. Když by tam nebyla tahle, to jsem myslel úplně vážně, tahle, tak tady máte tuhle větev, která by se nechala dopěstovat sem do toho prostoru. Okamžitě i ten prázdný prostor, než byste ho jakoby zaplnili, o to nejde, ale i ten prázdný prostor je součástí toho stromu, té siluety té koruny. Takže i tady se vám objeví ta zelená hmota tady vzadu a tahle větev potom tam vůbec nemusí být. We don't need that lower branch there. Když jdeme výš, takže tato část
je taková jakoby všechny větve ve stejné výšce. Dělá to takovej, jakoby věnec kolem toho stromu. Tady by to chtělo prostě trošku s těma větvema si pohrát a rozházet je. Tahle větev krásně nasazená. Zase je to technikou toho vyštípávání, vytrhávání, nastříhávání té větve, což je velice dobrá technika. A ty modříny, především ty modříny, tak si velice ochotně s tím poradí. Naopak, ta větev, jako kdybyste ji ještě oživili, i když ji ublížíte v uvozovkách, tak ona dostane sílu. Je dobrý třeba tady nechat nějaký tahouna, aby do té větve šlo víc energie. Takže v tomto případě bych si s těmito větvemi víc pohrál. Možná tuhle je jakoby níž na tom kmenu, to znamená, že by měla být i níž tady, jo? A tahle výš, tak by měla být naopak jako nad touhle s tou větví, tady někde, jo? Je nasazená výš na tom kmenu než tahle, jo? A potom bych vzadu ukázal zase tuhle krásnou větev. Ten strom na vás působí strašně přirozeně. S jenom tím, ty spodní větve, a především u toho kmenu, tak to má méně světla. Tak proto i tady ty větve už jsou jakoby bez obrostu právní. A naopak tady vevnitř ten strom strašně raší, strašně živý a ten obrost je blíž k tomu kmenu. Je to strašně přirozený. A možná bych s ním nic nedělal opravdu takový, tak to roste jenom do ještě já už jsem na tu borovici koukal. To je vaše? Ne. Tady bych asi dal pryč tuhle větev a udělal z toho spíš klasiku než kaskádu. And have the classical shape, not the cascade. Ono, takhle se to jakoby nabízí do té kaskády, ale rozhodně bych ji utopil. Ty kořeny tady nejsou, to je právě to zahradnické, jak jsem o tom hovořil. Možná, že z téhle strany ta rostlinka je trošku lepší. Má to přeci jenom pohyb. Tady už je zapěstovaný jakýsi vršek. Na té rostlině nebyly dělaný dobrý bonsaistický zásahy. Jo. Takže takhle bych šel. Tady z toho tohle slaví bych použil maximálně tohle. So we could use the thinner branches and get rid of the other ones that are lower. Tohle dozadu, ten zbytek té větve taky bych vyhodil. Zas, než kaskádu, tak spíš polokaskádu. No? Yeah, or maybe half cascade, better than a cascade shape. Tohle bych tady nechal. I would keep this, I would get rid of that. Nechal bych si tady něco z tohohle. Toho jsem urazil, tak to musím dodat i všechno. Děkujeme. Tak jo.